Takže čau lidi, já jsem Maty, zavítám vás u nového videjka. Dneska se podíváme na MG Fitmana, jak byl na Clashi. Takže jdeme se podívat na jeho videjko, jdeme si udělat reakci, dávejte like, odběr, napište do komentáře, na co se podíváme příště a jdeme na video. Nové, je to tady gala večer Clash 16. No a dneska se podíváme na to, co tady máme. Momentálně jsme v Ostravar aréně a chystáme se na to, co nás dneska čeká, dámy a pánové. Myslím si, že to bude totální peklo. Klasicky nejlepší sestřihy, jak to máte rádi, jak to znáte, i s nějakým komentováním zápasů a tak dále a tak dále. Samozřejmě nutno zmínit moje sponzory Brain Market, slovej kód MGFitman10, dále samozřejmě GamePC.cz, slovej kód MGFitman600, no a Jabkolevně.cz, slovej kód MGFitman600. Klasicky prostě MG Fitman, víš co? Vole, 10 reklam ve videu, kámo, prostě jakože MG Fitmane, přeháníš to, kámo, s těma reklamama, jo, jako jasný, že musíš říct spolupráci, ale kámo, 10 kódů, nebo co se tady teď vyjmenoval hochu, normálně mi je zlé z toho už na začátku. Tak já se tam standy, ty vole, stando ty kokos, kámo. Jako ta náhoda. Budeme tady jakhle bokem, ať tady můžou projít. Pořád na sebe narážíme, jako ta náhoda. Kamo, co já to mám říct, já jsem včera viděl, jako, ale co mi k tomu řekneš, Stando, jako? Já jsem dneska, kámo, viděl video, jak Standa říkal jeho přítelkyni, že má hezký zadek, borci. On je frajer, kámo. O, co to bylo? To jsem zrovna pauzu to jako, ale co mi k tomu řekneš, Stando, jakoby? Jo, jako je pěkná, vždycky se mi líbila. Mně taky. I píšeme soukromě, takže. Napsali jste si párkrát, Stando, vole, takže v klidu. Aha, to je ono. Vyřídila mi pozdrav i pro tebe, no, taky. Ne, dobrá, kámo, já jsem. Takže Standa Lukáš přebírá Fitmanovi holku, ok. Už jsem ublížil Hance, nebo vlastně ona mě odstřihla, že jsem přesdílel story, jak se líbáme na tiskovce. Co se líbali? No, to bylo AI, ale vypadalo to fakt reálně, ale to AI jsem nevytvořil ani nenahrál a přitom jsem jí dopředu ještě upozornil, co se šíří na internetu. No. A proč to sdílel, když jsi věděl, že to je fake? Protože jsem nemyslel na to, jako ona to vezme, no. Je to jenom malý přesdílení. No. Je to jenom malý přesdílení, kámo, what? Týpek prostě tam nějaký AI, jak se zás velkou přesdílí, bo chce vypadat jako boss, víš co? Ale nedojde mu, že týpce to asi nebude líbit, kámo, když má dneska přítele, nevím, jak to bylo teda v té době. Tak to máme zápas, kde máme pana Halušku a Karvaje. A tenhle ten zápas... Další zápas, dámy a pánové, Král Pablo versus Jarda Kotlár, který měl tečky vlastně... Ok, to byl dobrý zápas, protože kámo, Pablo má furt na hubě, furt si hraje, kámo, na nějakého frajera. Ale je totální troska, kámo. Komentoval ty zápasy, já jsem vyřízený, ty taky asi. Co na to říkáš, Tome? Jsem spokojený, jsem rád, že Ostrava opět dokázala, že tady je Clash doma, tady se bavíme, tady se těšíme, tady jsou skvělé gala večery a brzo se sem vrátíme, doufám ještě s lepší kartou, ale nebude to jednoduché, dneska se to povedlo. Další Clash má být v Ústí, hochu, kámo, to bude crazy. No každopádně čekuj na to, jo, samozřejmě, promuje, kámo, Kick. Má tam i drona ve videu, Fuelix, což je nějaký ten jeho drink, že jo? Jeho kakao, kámo. Nedupaný merch, slový kód MG Fitman Brain Marketu. 3 e-booky, jasné. No prostě ty kráso, má problém se vlézt, tochu. To je prostě jeden velký chodící billboard, víš co, ještě k tomu sype. Ne, to sranda. Každopádně nevím, no, kámo. Jakože... Nechtěl jsem reagovat na celé videjko už, protože mi to přišlo takové zbytečné, každopádně Fitman, kámo, uber s těma reklamama. A tady bych tohle video asi už ukončil, jelikož fakt nevím, kámo, co k tomu dál říct, jelikož to video nebylo tak zajímavé, jak jsem myslel, že bude, takže to vše, vydávejte like, odběr, sdílejte a vidíme se u dalšího videjka, čus!